Živins. Takže já vás opět srdečně vítám na mém kanálu v mém videosáku ha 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 ha. A chtěl bych tady určitě probrat nějaký věci, které se týkají, no oni se týkají různých, jo, oni se týkají například nějakých finštronských i nefinštronských závětních situacích, kde vlastně třeba v situaci, já nevím, Bleška Brand vlastně přišel a tak, jsem koupil Nissana, tady jsem tady koupil, jako, jsem ještě volil, koupil si Nissana, koupil jsem si tady, někom tady, ale cizí zem, dobrá zem, víte co, v České republice mám zákaz jízení, ale tady ne, že jo, tady. Jsem v Asii, že jo, tady to v pohodě. Tak žádný zákaz jízení nemám, tady se to nestahuje. Tak ono to je jako složitější, ono se to jako, ono to je jako splný, jo, ono tady jako stahuje, nestahuje, jako je to takový, jako, no. V Asii, jako, já nejsem někde v Asii, jako, že bych byl někde v Pekingu, to se říct nedá. To rozhodně ne, to já jsem úplně někde jinde, úplně, to si nepředstavujte. Tady žádný šikmo oký nejsou, já jsem, jak už jsem říkal v včerejším videu, myslím, večer jsem to natáčel, že jsem tady jako vlastně v tom, v Bradavicích. Tezeryho potva Bradavice, no, tady jako na povrchu Asie, ale není to špatný. No, když jsem probrat ještě tady nějaké lingvistické věci, jo, a já bych vám třeba rád v tomhle videu zahrál, tady v mém skromném utíčku, skromnou písničku Green Bekovku. Jo, dáme si Bekovku. Protože je tady Bekovka, která vám dává, která je tady a která jenom nepustává, je tady a dává brachu, stejně jako kráva, žádná kráva, kravina, žádná vyjebaná, jo, bracho, pičovina, to není, tohle je tvrdý, bracho, jo, jedinej rap, bracho, je to svět, je to freestyle, je to z hlavy, je to tady, bracho, poslouchej vyjebaný davy, jo, buď tady a buď tam a buď tady a já jsem MC Kamil a já jsem Angledram, je, bracho, čekuj jmen, jo, poslouchej, když dává MCM.